Tak, krásný dobrý den, přátelé. Tohle video je pro vás, protože jste v minulosti ke mně docházeli na masáži v Kladně, v ulici Václava Rabase 851 u divadla. Jak víte, já už jsem několik let na rodičovský dovolený, takže jsem utla svůj pracovní proces. Pracovala jsem hodně omezeným způsobem u nás doma na Stochově. A teďka vlastně, protože holčička už je větší, tak se dostávám víc do pracovního procesu a proto vám chci touhle cestou vlastně nabídnout opět svoje služby. Prozatím masíruju stále na Stochově, adresa na Slovance 101 Stochov. Jsou tady krásný prostory Vily Slovanka. Je to 15 minut od Kladna, dá se tady bezproblémově parkovat přímo ve dvoře. Jezdí sem autobus, je to zastávka na Slovance. Zastávka je opravdu minutu, maximálně 2 minuty tady od těch našich prostor. Jinak já se pro vás stále věnuji celotělovým masážím a více jsem se začala věnovat spirituální vědomé práci s tělem. Pokud by vás zajímalo o tom, přečíst si více o tom, co dělám, nebo jak to dělám, tak se podívejte na moje webové stránky www.uvolňujícímasáže.cz. Celotělové masáže jsou u mě na 2,5 hodiny nebo na 2 hodiny. 2,5 hodiny je to v případě, že chcete řešit bolesti a obtíže těla, pohybového aparátu. To znamená, všechno mě bolí nebo bolí mě víc míst najednou, mám dlouhodobé bolesti nebo akutní bolesti a tak dále a tak dále. Zkrátka, pokud potřebujete celkový repas těla, pokud potřebujete prostě uvolnit celotělově, hodit do pohody, opravdu jako řešit nějaké potíže, tak tam doporučuji masáž na 2,5 hodiny. Cena je tam 3500 korun. Pokud chcete relaxovat, meditovat, vypnout hlavu, kompletně uvolnit svalstvo, ale netrpíte žádnýma obtížima, bolestma, komplikacema, zkrátka se chcete jenom uvolnit a odpočinout si, tak, ale chcete celotělovou masáž, tak tam stačí 2 hodiny, kde je cena 3000. Celotělový masáže jsou moje gro, protože celé tělo je jeden propojený celek a zkrátka, když se namasíruje jenom půlka, tak mě to vůbec nedává smysl. Mně to přijde, jako když si necháte udělat střechu, udělají vám jenom půlku a druhou půlku vám bude pršet do baráku. Jo, protože když zůstane polovina těla zatuhlá, tak vlastně ty zatuhlé svaly začnou stahovat ty svaly uvolněný a vlastně ta práce je úplně zbytečná. Takže z toho důvodu já jsem se hodně dlouhou dobu věnovala jenom celotělovým masážím, ale protože rozumím tomu, že ne všichni mají časový nebo hlavně finanční možnosti na to dopřát si takovou dlouhou a řekněme drahou masáž, tak z toho důvodu mám v nabídce i částečné masáže kratší a to je 1,5 hodiny za cenu 2300 korun a hodina za cenu 1600. Takže pokud si chcete oskoušet, jestli by vám vlastně ta masáž u mě po letech seděla, vyhovovala, tak je možno zvolit i kratší masáž. Pokud úplně neřešíte finance, tak vždycky doporučuji jít do té celotělové masáže. Jak jsem teda zmínila, věnuju se i spirituální vědomé práci s tělem. Více o tom, co to je, se můžete přečíst na těch mých zmíněných webových stránkách www.uvolňujícímasáže.cz. Propojuju tam mnoho technik a je to o náhledu do vlastního nitra, kde vlastně hledáme tu pravou příčinu vašich bolestí a obtíží. To znamená, že neřešíme to tělo jenom zvenku, neřešíme jenom ten důsledek toho, co nás bolí, co nás trápí, ale řešíme tu příčinu. To znamená, proč nás to bolí, proč nás to trápí, kde je ta příčina. A mnohdy je ta příčina v potlačených emocích, v nevyřešených pocitech, problémech, ve špatném nastavení nitra, nebo jenom protože máme prostě bordel v hlavě a tak dále. Takže já pracuji hodně formou vizualizace, to znamená, že já věřím, že je potřeba hodně pracovat s tím vnitřním světem a my vůbec nejsme zvyklí vlastně s tím vnitřním světem pracovat. A ve chvíli, ale vlastně to, jak to máme nastavený vevnitř, řídí to, jak my máme ten svět, jako žijeme venku. Takže ve chvíli, kdy si vlastně uklidíme v tom našem nitru, tak se nám mnohem líp žije v tom vnějším světě. Takže ta spirituální práce v tom mým pojetí je takový úklid nitra. Můžeme se zaměřit na vaše spojení sami se sebou, slyšení vlastní duše. Můžeme vlastně udělat ceremoniál znovuzrození. U žen dělám často probuzení vnitřní bohyně, kde vlastně jde o spojení se svou ženskou energií. Hodně často se lidi přejou prohloubit svoje sebevědomí, sebehodnotu nebo si nastavit vlastní hranice.
zapracovat na sebelásce, opečovat vnitřní dítě, nebo hodit do harmonie pravou a levou polovinu těla, což je vlastně práce s vnitřním mužem a s vnitřní ženou, takže srovnat archetyp mužský a ženský energie do rovnováhy. Je to hodně, s čím se dá pracovat. Pokud vy cítíte, že vás to ke mně volá, tady ta spirituální práce, tak vy ani nemusíte vědět, co potřebujete. Stačí, že cítíte silný volání, že ke mně chcete přijít a potom už vlastně na to, co vy potřebujete řešit, přijdeme společně na místě. Tady to spirituální setkání je u mě na 2,5 hodiny, s tím, že cena je 3 000 až 5 000 korun. Cenu vy si určujete sami po tom setkání, podle toho, jak vy vlastně cítíte, že vám to přineslo ten užitek nebo přesah, prožitek. Pokud je pro vás problém si vlastně tu cenu určit sami, můžete se držet i pevného ceníku, kdy vlastně v případě masáži je cena za 2,5 hodiny 3500 korun. No, takže já si myslím, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Takže ať už potřebujete uvolnit tělo, nebo se chcete pověnovat tomu vašemu nitru, budu hrozně moc ráda za to, pokud vám budu stát za to, abyste mi dali odpověď SMS-ku, jestli vlastně máte zájem o ty moje služby, jestli je pro vás problém ten Stochov, i přesto, že je vlastně 15 minut odkladná, takže podle mě pro někoho, kdo má auto, to problém není, ale samozřejmě to každý může mít jinak. V případě nějakého většího zájmu je možnost, abych částečně některé dny v týdnu působila zase nakladně v salonu. Jinak pracuji často dopoledne od 9:30 hodin, ale mám i odpolední termíny od 16:30 a někdy i sobotní termíny od 8:30 hodin dopoledne. Takže poprosím ty z vás, kteří můžou a chtějí, dejte mi vědět SMS-kou. Moje telefonní číslo je 732 20 34 35 a dejte mi vědět, jestli máte aktuálně zájem o masáže a o jaké. Pokud se chcete objednat, tak přímo napište chci se objednat nebo termín, který vám vyhovuje. Pokud teď aktuálně zájem nemáte, ale víte, že byste měli zájem třeba v nějaký kratší budoucnosti, v řádu třeba měsíců, tak mi napište, že teď to není aktuální, ale že chcete, abych třeba za několik měsíců se vám znova připomněla, nebo abych vás vedla v nějaký tý jako svojí prostě, řekněme, databázi, nebo jak to říct. No a pokud samozřejmě vůbec nemáte o ty služby zájem ani na Stochově, ani na Kladně, tak mi jenom napište, jestli přejete, abych vymazala to vaše číslo, který mám teda uložený od té doby, co jste u mě byli na masáži. Takže jenom protože jste ke mně docházeli, tak vlastně mám nějakou společnou komunikaci z těch dob, kdy jste ke mně chodili. Takže určitě není mým zájmem někoho obtěžovat, takže pokud nechcete, vlastně nemáte zájem o ty moje masáže, tak stačí říct nemám zájem, nebo napsat SMS-ku nemám zájem a já si vás teda smažu. Takže to je ode mě všechno. Budu se těšit na vaše zprávičky a pokud vás to ke mně láká, tak se budu těšit, že se uvidíme. Ukážu vám tady ty prostory, abyste viděli, do čeho. Takže tady je takhle lehátko. Takhle to tady u mě vypadá. Tadyhle nějaký zázemíčko, olej ručníčky. Jsou tady teda 3 okna, teď mám zataženo, ale je to tady hodně vzdušný. Pořád pracuji s eterickýma olejema. Pořád mi to tady dolaďuje fontánka, vyhřívaný lehátko. Prostě myslím si, že tady všechno, co by tady mělo být. Teďka momentálně pracuji tady na takový kouzelný kašně, ještě není hotová, ale bude naprosto úžasná. Takže takhle ty prostory tady vypadají. Tady se spolu dáme čaj, probereme váš záměr a to je asi tak všechno. Pokud vás to ke mně láká, tak se budu těšit, že se uvidíme. Pokud by někdo koukal na to video právě teď aktuálně, tak mám nejbližší volný termín ve středu 11. října 2023 od 9:30 hodin. Potom tam mám pondělí 16. října od 9:30, sobotu 21. října od 9:30 a potom už si to tam nepamatuju, myslím, že tam je nějaký středa, čtvrtek, jo, jestli je to 26, 27, něco takového. A zase od 9:30 dopoledne. Jinak v listopadu mám i odpolední termíny. Takže mějte se krásně a zatím ahoj, nashledanou. Zdraví Tereza Mlínková.